Kateřina Kubrická vedla průběžné pořadí po základní části velké ceny ve Frenštátě pod Rhoštěm. Nakonec to finále asi nevyšlo úplně podle představ. Je to tak, samozřejmě, když jsem vedla, tak jsem doufala, že to bude aspoň do první pětky. Ale vzhledem k tomu, že jsem vlastně měsíc teďka nebyla na závodech, protože jsem se připravovala na státnice a ještě dneska to bylo moje první tečko vlastně letošního roku i lentilky, tak jsem spokojená, ale doufala jsem, že to bude maximálně za chybu. Nakonec ty chyby byly dvě, kde a proč? Na té pětce si myslím, že to byla smůla, ale klepla jsem tam už v tom základním parkouru, takže to štěstí mi to přálo v tom prvním kole. Potom mě to samozřejmě trošku zamrzlo, takže jsem ztratila koncentraci a už jsem trošku přestala cválat. Takže ta druhá chyba už byla moje. Dnes tedy, jak jste zmínila první téčko, jaký je další závodní program v této přece jenom speciální sezóně? Příští týden se chystáme do Olomouce a na velkou cenu míří potom do Olomouce, jak na velkou cenu Brna a Olomouce. To držíme palce. Moc děkuju.